hodinu s oplankou, no a já jsem z toho byla celá pryč. A tak jsem odkusila první busu přes Slavkou, je na snadě, že dala jsem se zmás. Když on byl blondák s červenou bukátkou a nešlo tehdy teprv na 16. Já byla hezká holka jako z obrázku, za kterou se otočí i kněz a říkali, že mám dost času na lásku.